Co k sobě mohu říct? Je mi 43 let a jsem v sociální demokracii letos 15. rokem. Jsem politik, který začal takzvaně od píky. Prošel jsem si místní organizací, okresní organizací, krajskou organizací, vždy jako předseda. Působil jsem na městě jako předseda kontrolního výboru, následně jsem měl tu čest být náměstkem paní hejtmanky Emmerové a teď tedy jsem hejtmanem Plzeňského kraje. Hodně tady hovoříme o tom, že nás čeká supervolební rok a že máme ambici převzít vládu. To je samozřejmě správná teze, kterou je potřeba hájit a na které je potřeba pracovat. Já bych tu ale rád připomněl a vyzdvihl nutnost se zaměřit i na ty komunální volby. V těch komunálních volbách nám roste kvalita, tam nám rostou nové osobnosti pro krajskou politiku, pro politiku parlamentní, tam hledáme nové talentované lidi. Ty parlamentní volby nemůžeme, vážené dámy a vážení pánové, podcenit. Co o sobě ještě mohu říci? Naše rodina je ze sociální demokracií a snad si to mohu dovolit říct trošku nadneseně spojena téměř polovinu její existence. Můj děda byl sociální demokrat, který se narodil zhruba 60 km odsud, v Rožnově pod Radhoštěm. Můj otec byl sociální demokrat a já ten štafetový kolík již 15 let nesu sebou. Co říci, jsem zastáncem politiky, kde si myslím, že snaha je důležitá. Snaha je důležitá v politice, snaha je důležitá v životě, snaha je důležitá i v podnikání, ale důležitý je výsledek, vážení přátelé. Myslím si, že to byl nějaký ředitel tady koksovny snad z Ostravska, který naprosto rozvrátil diskuzi na hospodářské komoře, kdy předseda dlouho hovořil o tom, že je snaha a bude se snažit a budeme se snažit a máme snahu. Pak vystoupil tento člověk a řekl, dámy a pánové, snaha není koksovatelná a koksa z něj neurobiš. My musíme mít výsledky, my musíme přesvědčit českou veřejnost, že s námi můžou spojit svoji víru a naději budoucnost. Na tom chci pracovat, na tom chci pracovat ve vedení sociální demokracie. A pokud, vážení přátelé, propotíme ten oranžový dres ve volebních kampaních, pokud do těch kampaní půjdeme s pokorou, nemůžeme prohrát. Děkuji.